Dobrý den, já jsem Jakub, tohle je Šimo, a my jsme si pro vás připravili příběh pana Rychlého a rozhodli jsme se to udělat formou hry Zkus to pro porodce. Pravidla jsou velmi jednoduchá, každý z porodců má dvě otázky, na každou odpověď máte pouhých 20 vteřin. Za správnou odpověď získáte jeden bod a za správnou odpověď od spoluhráče, který nevěděl, získáte půl bodu. Můžeme jít na to. Porodce číslo 1, vyberte si číslo. Otázka číslo 3. Prozradil pan Rychlý něco k gestapu? Ne. Správná odpověď získáte jeden bod. Porodce číslo 2, vyberte si číslo. 4. Otázka číslo 4. Kolikrát rodin pana Rychla navštívilo gestapo? Ano, to je správná odpověď, získáváte bod. Porodce číslo 3, vyberte si číslo. 2. Otázka číslo 2. Kde byl tatínek pana Rychla, když si maminka myslela, že je v hospodě? V hospodě. Ano, to je správná odpověď, získáváte bod. Začíná druhý kolo. Otázka číslo 6. Kde pracoval otec pana Rychla a jakou výhodu to měl pro rodinu měl? Pracoval na poště, nebo respektive na úřadě a měl výhody, ty, že měl poněkud nadstandardní možnosti obživy. To je špatná odpověď. Správná odpověď je, že pracoval například u Českých drah. Aha. Získáváte mluvu. Další porodce. Jaký si berete číslo? 5. Otázka číslo 5. Měl pan Rychlý sourozence, po případě jakého? Ne. Chce to odpovídat někdo jiný? Ano, sestru. Ano, to je správná odpověď, mladší sestru. Získáváte jeden bod. Teda půl bodu. Poslední porodce, jaký si berete číslo? Když se správně počítáme, by tam měla být jenom jedna. Otázka číslo 3. No, otázka číslo 1, co to bylo v kuratorium? Tak kuratorium, to mi tady špětl kolega, doufám, že to řeknu správně, před začátkem. Kuratorium to bylo školní zařízení, kam chodili děti za protektorátu. Ano, to je správná odpověď, máte bod. Takže všechny otázky byly zodpovězeny a vyhrává pán vpravo. A děkujeme porotě, že nám pomohla představit příběh pana Rychlého a děkujeme panu Rychlému, že s námi do toho šel a děkujeme publiku za pozornost.